Měla jsem menší, když se to musím mít jako nahoře, aby to bylo takovej. Abych to točil moc ze spoda. Tohle třeba byla docela dobrá ukázka toho, jak to zamaskoval, ne? Viděli jste zkušenýho psa, jak to maskuje? Jeden, fajn. A můj to známe se. Rovně rozestřelení. Хорошо, бесплатно. Я забыл. Já jsem se neviděl, taky dobrý člověk.